teda ne. Kde je ten telefon? Ne, a nepočítaj ty nohy do prdele. To ty nezvykej tohle, to ty pracuje. Počkej, až zajdu tu flasku. Davide, co jsi? Debil. Ne. Davide, řekni nám něco pěknýho. A co teď slyšet? Rád. Ne? Battle. Betl, jo, tady máš ten telefon. Betl, jo. Na mě battle. Takže betl, jo. Dej ho na mě. Do prdele. Dej na mě battle. A ty cože, já tradej. Dej za držky nebo co? Pojď si to se mnou vzat, pojď, vole. Teď se radíka nebo co? Dej mu. Ty vole, tak blbě, Já se mě vidět, ty debile. nečou na mě, ty Tam mě se nevidí na ty kámo, vidím ale. co? No ale ta kamera ne. Tě bojím nebo Ale co? když to vidíš ty, tak se to natáčí jako... Uberte! Pojď ho zbít toho hajzla, pojď! Protože když dáš Sračko, hajzla, MC rovná se hajzle. DS děleno... Či počkej. A si říkám! S časem, víš? A Když říkám, počítáš B, že to vidí kamera, no. A říkám, Nebo si můžu přeměnit vidění jako predátor. Lili, prej, děleno SP časí. A říkáš mi, ty zmrde! Nečum na mě tak blbě příště, nečum na mě. Ty jsi nebyl, Davide. Ještě jednou! Hele, nebudu se s tím párat. Řeknu ti to na rovinu, už jsi zastranej zmrt, ale akorát na ně blbě čumíš, ty máme očima, jo? Takže si na to dávej majzlanka. Dávej si na to majzlanky, co já říkám. Čo? Já už bych tohle zmrdel. To jsi já, Hugo. Znáš mě? Dobře. Já tě znám. Budu pamatovat, víš?